Zkusme to. Když jsem se připravoval na dnešní den, tak jsem sjížděl různý videa těch kapel a sjížděl jsem samozřejmě úplně všechny videa, které máte na vašich webových stránkách. Jako sorodická, líbili jste se mě absolutně nejvíc ze všech kapel, které tady dneska mají vystupovat. Takže já se na to jako strašně těším, i když jsem jako trošku už navátej, jako pravda. Ten rum toho Jarda má dneska 50, jako chápete, to je generální ředitel dnešního festivalu, tak i moderátor se trošku ožral, jako jo, sorry. Jarda je dneska 50 letý a pozval se tady 16 letý děti. Ne, sorry, ne, už je jim 20, sakra, už je jim 20. No tak z té zdušky jsme vyšli každý, takže každému z nás bylo 16 někdy. Vy vypadáte strašně mladě, je to úžasné. Ne, tak sorry, tak když je vám 20, tak vám vás uráží, když vám je vám 16. Ne, že Jardo chce něco říct. To je Jarda. No už je 50, jo? A taky mu říkám za děcka. Takže, děcka dneska hrajete pro Jardu, protože Jarda se na vás těší jak malý děcko. Zkusme to, prosím vás, zkusme to dneska večer, zkusme to. Děcka jsou tady z Moravy, s Kuřimi, je to tak. Jsou to strašně šikovný děcka, podle těch videí je to strašná pecka, tak pojďme na to. Jak si srovnat priority, prý je to o tom, jak se nadechnout. To nebe čáry dělí na poloviny a všechny poloviční řeči jsou laciný. To, co chtěla jsem, už mi nestačí a to, co vnímám, je už jinačí. Tak si sbírám stránky svých dnů a hubnu rychlostí myšlenka za hodinu a přišel hryže mi to, co nedojím, ať se můžu hnát za tím, o co nestojím, ať se můžu hnát. Zatím o co nestojí. Popad dnes, spadnu krajinou, že když se dál, že než se zajinou, zajinou vidinou jinýho života, jedinej má zbyvel, jediná jistota. Popad dnes, stárk je pro mě, tak všechno se změní, všechno se vystřídá, pole jsou prázdná a ráno je doma a všechno prázdná, všechno opadá. Tak přežít zítřek je dalším milníkem, na všechno nezvyklým, když si přivykám, ještě se ohlídnout, než se odpojím, ať se můžu hnát, za tím, o co nestojím, ať se můžu hnát, za tím, o co nestojím. Popad dnes, spadem do krajinou, že než se dál, že než se zajinou, zajinou jedinou, jinýho života, jedinej má zbydel, jediná jistota.
Ahoj! Jo, si nás vyvejte na tu ženskou! Já se vám přiznám, my jsme sem přijeli s obrovským očekáváním. Když se jede na country festival, tak očekáváme moutné ahoj. Takže ještě jednou, ahoj! Ahoj! Děkujeme, to už uspokojilo mé nízké pudy. Tak, my jsme kapra z Kosmeto, přijeli jsme k vám z Kuřimi. Cesta byla dlouhá, ale přiznám se, že tam v Kuřimi u Brnéčka, tam dneska bylo 22 stupňů, co je to u vás, proboha, tam je tady strašná kosa. My jsme si krátko z race vzali sukínky, kraťásky, no, ale vrátíme se sem určitě rádi. Ještě jednou. Jo, on mi to zvukař říkal. Tímto děkujeme. Tohle. Ta ženská se pořád přibližuje. Vyveďte jí někdo. Ale ty už si hrála. Máme hroznou radost, že vás je tady tolik, že vás nevyhnala zima, že vás nevyhnala to, že jako poslední bude hrát úplně neznámá kapela, která je evidentně složená z nějakých děcek. Ale vykládáme... Ahoj, taky zdravím. Ale vykládáme si to tak, že jste tady zůstali, protože máte nějaká očekávání. A my se ta očekávání podaříme? Pokusíme se je naplnit a už budeme hrát. Budeme hrát píseň, která se jmenuje Věci. Je spousta věcí, co se zbytečně vyrobí a stejně je ti líp zase je vyhodit. Je spousta věcí, třeba plastový nádobí a stejně je ti líp zase ho vyhodit. A tak ho oplachuješ tisíckrát dokola. Blíž je kříž prostředí, ale spíš se zavolá. Jak pevná linka, na kterou už nikdo nevolá. Jak čaje na hubnutí, co k pohybu nedonutí. Každý z nás vlastní spoustu vlastních věcí. A je to důležitý všechny zhromažďovat přeci. Každý z nás vlastní spoustu vlastních věcí. A je to důležitý všechny schovávat si. A tak to zbírám výdám, hlavně skromně. Aby tu aspoň něco zůstalo po mně. A tak to všechno předpět je můj denní chleba. I když těch věcí není. Je spousta věcí, které se nám nikdy hodily, zabírají místo toho, aby sloužily. Všechny ty fotky, noviny, papíry, časopisy, jen abys věděl, jak se sněl kdysi. Všechny ty trička, svetry, mikiny a kalhoty, do kterých nenarveš se přes všechny diety. Nikdy je nevyhodí. Snad stokrát, je to tady prostě za nás. Každý z nás vlastní spoustu vlastních věcí. A je to důležitý všechny zhromažďovat přeci. Každý z nás vlastní spoustu vlastních věcí. A je to důležitý všechny schovávat si. A tak to zbírám, hlídám, hlavně skromně. Aby tu aspoň něco zůstalo po mně. A tak to všechno kupit je můj denní chleba. Thank you.
děkujeme moc, tak to byla písnička pro všechny sběratele věcí. Snad něco sbíráte, nejsou to třeba jenom rumy na baru, ale i to je dobrý. A teďka dáme další píseň, která se jmenuje Za co. My jsme si všimli, že tancujete, takže ona je taková disco. No country festival, to máte rádi, to máte slyšet. Lodička z papíru, to je klapky klavíru, zaklapnu za tebou tvý ostrý nože. Lodička z papíru, je klapky klavíru, zaklapnu za tebou tvý křikem cože. O hroty pořežeš svý, všechno blázno svý, hrnko samozřejm, zas každý je sám. Uprostřed duše tvý, kdo se nedělí, že lepíš na boty si cizí strach. Zetřeva, to, co je potřeba, najdeš v regálu slevněný zboží. Jak srdce zetřeva, nikdy se nevstřeba, to, co hryže ti po tvojí kůži. Za co? Za to nám to stojí, pustí nám nepokoj. Za co nám to stojí, hrát se pro cokoliv. Za co nám to stojí, pustí nám nepokoj. Za co nám to stojí, hrát se pro cokoliv. Po struně z nylonu, za zvuku šanzonu, rozechví mě dotykem já. Vesu se celá, pro ty pořežeš svý, všechno bláznosti, hrnky samoty, zas každý je sám. Uprostřed duše tvý, nikdo se nedoví, že lepíš na boty si cizí strach. To je prý bez pečí, bez ticha, bez řeči, a co je komu potom? Co se snažíš, to je prý bez pečí, bez ticha, bez řečí, a co je komu potom, kam sebe vrazíš, za co? Za co nám to stojí, musí nám nepokojí, za co nám to stojí, hnát se pro cokoliv, za co nám to stojí, musí nám nepokojí, za co nám to stojí, hnát se pro cokoliv, bourat do spoření jistý důvod, že to není tak zlý. Teď po takové skočené písničce budeme pokračovat oplodňovákem. A to písničkou z toho intimního prostředí, z bytu. Možná i proto se ta písnička jmenuje v bytě. Svý argumenty skládá, jen kdyby náhodou
mít dva a dva pokoje, mít dva a malá kuchyně. Jo, já jsem jako zmadám a fakt je, že od něco koukal, že na stránkách vlastně mají jo, ty vaše videa zvolí, jo, tak se ptám jako, jestli to bude, nejraž děkujeme. Přesto jací jsem, a nebo nejsem. Bez zavrždění, vyčkal se sám, a jsem. Přátelé, jsou momenty, kdy interpret na pódium zapomene, kde je pódium a kde je hlediště, protože sledovat vás byla podle mě mnohem větší zábava, než sledovat nás, takže vám děkuji, tleskám a jen tak dál. Konečně to začíná být zábava, když proti vám sedí spousta obličejů, které se na vás evidentně dívají a poslouchají vás, tak to není proti tomu, jako když... A teď jsem pod tlakem, protože klavíristka někam odběhla a řekla mi mluv a já vím, že teď musím mluvit a že nebe z toho jiná cesta. Tak, kdybyste chtěli si nás odnést domů, tak si můžete koupit CDčka třeba, to můžu říct. Já vůbec nevím, kam šla naše paní klávesistková. A je, není to náhoda, že to CDčko máme i s sebou, takže můžete se mrknout, jak vypadá. Kdybyste chtěli, tak můžete přijít za nám a budeme moc rádi, když byste ho chtěli třeba mít i doma. Já vám ho ukážu, jo, už se vrací i klavíristka, tak to je dobrý. Tak dobrý. Ale já ho ukážu i zevnitř, můžu, já to ještě stihnu. Jo, jako je fakt hezký, podle mě, jako dlouho jsme to vymýšleli, tak jako... Na internetu to třeba taky, ale taky pocit samozřejmě. Jo, na internetu je to taky, ale zase na internetu není ten booklet a tam jsou jako ty texty, jo, a taky je to fakt hezký, jo, takže kdybyste chtěli, tak... Konec reklamní přestávky, nikdo sem nepřišel poslouchat reklamní keci, ale jdeme hrát, takže vám zahrajeme písničku Ještě to řve. Byste viděli, že i když je čtvrt na jedenáct, tak kapela Zkusme to ještě řve. Můžete nám pomoct s luskáním? Ano, kdo umíte luskat, zapojte své nenechavé prstíky. Oh, my God.
Nikdo mi chodí v hlavě, za nitky neúnavně tahá. Někdo jde zase po mně a do mě nalíhavě sahá. Někdo si nechal ve mně zašlej sen a on tam leží, leží, jak ho dostat teď ven. A kdo si kouká, jak se usazuje a nenechá, nenechá. Je to takový náš šlák, taková písnička, kterou hrajeme snad jako nejdíl ze všech, jmenuji se Umění. Až jednou všechna plátna zmizí a ta ještěců budou cizí, z obrazu zbydou rámy, šrámy na duši, galerie plný prázdný zdí, výkřiků, že není to tak zlý, nebudou od Muncha, ale na duši, na duši. Z barevných palet zbyde jen bílá, z bílý stín umělecký díla, pohlcení tím, co jsme si dali, ztracení v čase, jak salvá do dalí. Jaký, jaký a sebe to byla, jaký, jaký a sebe to byla, jaký, jaký a sebe to byla.
najednou všechny zvuky utichnou, stane se ucho pro nás bez ducho, nezbyde nic, ani jedna nota, kávu si posladím bez kadla kota, vrtává bude jen obyčejnou řekou, prodanou nevěstu nikdo nebude chtít nikoho, ne a proto s nekonečkou vzpou, nikdo už nebude moc, jak mi stojíš. Thank you.